startujících, neboť, jak už bylo řečeno, každý z nich startuje poprvé v kariéře. Favoritem Neverland, startovní číslo 16, kurz 3:1. Druhou favoritkou sedmička Neverland, měl žádáno poslední číslo. Všichni koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního programu cena Le Marche de Terravina, rovina 4. kategorie na 1612 metrů pro tříleté debutanty odstartován Fidorka s vítězem hlavního dostihu jezdcem Foretem v sedle se ujímá vedení. Na druhé pozici zahajuje Dekron, na třetím místě je tam potom v této fázi dostihu na bariéře Lucianus a vedle něj Pursika, dále na 5. 6. pozici pokračují Rhapsody in Blue, Skydancer, za nimi Neverland, dále ve středu nekompaktního pole Vorlice a spolu s Vorlicí je tam také Sirenia, dále v zadní části pole už je to hodně roztažené, je tam pak Invaze, dále Levin, Love, Čimak, na předposledním místě Hanibany, pole uzavírá Dadla, to už ale vedoucí aktéři načínají Lahovický oblouk, v čele dostihu teď před Fidorku jde Dekron, 800 metrů před cílem, Dekron s amatérem Kopečkem v sedle na první pozici a za Dekronem už se tam vyváží Neverland, co by sázkový favorit a je tam také Rhapsody in Blue, za nimi Vorlice, dále pak Pursika a Lucianus, koně točí do cílové roviny, posledních 600 metrů do finiše ceny Le Marche de Terravina, dostihu debutantů, v čele dostihu je to zatím vyrovnané, ve středu dráhy zdá se má mírně navrch Neverland, zvnějšku ale Bělka, Rhapsody in Blue, 350 metrů do cíle, Rhapsody in Blue s jokejem Václavem Janáčkem v sedle teď přebírá vedení a vypadá to, že uniká soupeřům. Za Neverlandem se snaží o progres Vorlice, dále pak podél bariéry Dekron a Pursika, nicméně 150 metrů před cílem je to jednoznačně Rhapsody in Blue. Rhapsody in Blue vyhraje tento dostih. Navzdory tomu, že měla největší problémy se vstupem do boxu, Rhapsody in Blue zadrženě vítězí. Na druhém místě Neverland, třetí Vorlice, čtvrtá Sirenia a na 5. místě Lucianus. Viděli jsme dnešní šestý dostih cenu Le Marche de Terravina, zatím neoficiálně v tomto